Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady příběh. Jaký, Vendo? Červenou karkulku máme. Jo, červenou karkulku, pardon. No, jinak... Pojď sem, Maki, jdem. No, co, kam? Rovnou pojď dovnitř, pojď. Dobře, jak se tam chodí? Jenom hrozných moc lidí, víš, právě kvůli tomu spěchám. Dobře, tak jo. Úplně plný. Byla jsem poslední. Úplně plný to je. No, jinak máme fakt hodně, hodně dlouhé době nějaký story, tak uvidíme, jaký bude. Předem varuju, budu vyzývat. I u Vendy jsme zvívali. Jo. To už je tak trochu známé u mě. A jinak Vendy má krásný skin a celkem se to i hodí teďka, jak jsme v tom lese. Houba. Nechceš jsem. Dělat houbu a já tě budu sbírat? Počkej. Já bych ji asi zašlápla. Jsem tady. A tě. Tak ne. Spíš zašlápla teda. No, vždyť jsem to říkala. Já myslím, že mě budeš sbírat, ne že budeš mě zašlapávat. No, já jsem právě pak řekla, že asi bych tě spíš zašlápla. Co? Ne, samozřejmě tohle s houbama nedělám, jo. Jenom takhle. Ale má do nich kope, víte co? Ne, to taky ne. Jinak, hele, karkulka. Tak to je dost divná. Reading Hood. Červená karkulka zní líp. To teda. Okej. No, doufám, že to nebude až tak kecací jako normálně. Je Vendo mluví. Já kecám, houba. Že to nebude až tak kecací, protože to nikdo nemá rád a okecávat to a vlastně tam jenom sedíte a čumíte, nebo v mým případě sedím a čumím, tak to nemám ráda. Jo, máme jít právě teda za ní dovnitř. Dobře. Ale... Prej nic. Už. Vážně? Takový bejvák? No tak to je hodně zajímavý teda, okay. Že toho to má u sebe doma. No to teda, a má tady i kuchačku. To bude asi její mamina. Jo, říká, to je již její mamka, že se máme tady tady projít. Oh. Jdem si lehnout. Ne. Co, jaký ne? Celkem dost místností na to, že tady žijou dvě. Tak no, ne, jsou tady dvě ložnice, jenom jsem no, čekala, že jich tady to, bude víc. Jak byl malej ten barák, jako. Jo, to je fakt. To je fakt, tam bylo jedno patro, možná to druhý. Jako ve střeše, ale strašně obří. Ale celkem to vypadá i hezky. Jo, vypadá to fajn. Tady komůrka, do tý nemůžem. Je, sedím. A sedím. Něco? Počkej. Ne. Já už taky. Taky sedíš. Jo, sušenky jsou ready, jasně. Jo, hej, já si chtěla udělat fotku, běž si sednout zpátky. Počkej, tak ještě až ona přestane mluvit. Super, děkuji. Dáme si sušenku. Já jíst nebudu. Aha, já jí mám u sebe. Já taky jdu do čela. Maki, dáš si sušenku? Nedám si sušenku. Nechci sušenku. Papej. Hele, na, papej. Nechci sušenku. Papej. Nechci sušenku. Nespí mi, co nechci. Lidi, voda mi to nejde. Já můžu na gauč. A jo, hustý. Fuj. Hej. Fuj. Zmetku. No konečně. Nikdo nám volá. A, B, C, D, F, jo. To je zajímavý. I SMSky se na tomto telefonu dají posílat, to je novinka. Prej, halo, parteček. Hej, vidíš ten její face? Jo. I'm very sorry to hear. No a? A taková relaxační. Hudba. Jako... Ne? No. Tak ne. Dobře. I will send it right. Jasně, že... Jo, takže jakože objednávka cookiesek. A my právě s tou červenou karkulkou... Půjdeme s cookieskama. Půjdeme s cookieskama, jako právě jakoby, jakože to je objednávka. Jasný. No, can you drop off some of these fresh cookies at her house? Ale nevím koho. Já jsem tohle přečet předtím. Nevadí. Předtím to bylo jako nějaký babice, že jo? Klasika. No jasný. Bábině. A potkali jsme vlka. Prej, můžu si vzít ale kamarády sebou? Ne. Přesně tak. My nikam nejdeme, my budeme hrát a sedět a koukat na televizi. Viď? Jo. Hele, koukej, jde sem. Jo, jsem spadla. Nevadí. Tak co? Už co bude? Musíš tady? Ne. No, už mi to tam nejde.
Já byla nahoře ještě. Jo, chápu. My to vůbec nečteme. Jo, jsem tam. My to vůbec nečteme. Dobře, tak už to čteme lidi, jo. Endočti. Nevím, to zase říká někdo něco, že to bude super dobrodružství nebo co? Je rozptiluje ta hudba. Jo, máme se připravit a že už jdeme teda. No, konečně. Už mě bolí z toho hlava, jak dělám furt tohle. Spíš mě už bolí hlava z toho, jak to je furt do kolečka ta hudba. A jdeme. Nemůže mít prej. Jo, všichni jsme ready. Pro info už nás je jenom 5. A co? Se asi odpojili. No. Tak si dáme kukýsku. Tak, jdeme za ní a teďko bude toxická. Ne. Tak doufám, že pak bude... No konečně. Jdeme. Zajímavý les. To teda. Ještě k tomu, jak tady jsou v tom lese takhle ty dráty. Je pěkně hnusná teda. Yeah. Ne ta holka, ten les. Dobře, tak tady tu asi nemůžem. A teď nám k tomu řekne, že... Oh, ono to je... Nemůžeme, musíme jít jinudy. Jo, ono to je zablokováno. Ježiš, Maria. Vlastně my to nemůžeme obejít, že jo? Mm. Vůbec. No, co kdybychom šli doleva? Co když bychom to vzali tím lesem? Ale když půjdeme doleva, tak mi maminka říkala, že mám jít jenom rovně, protože když půjdu doleva, tak tam je velké nebezpečí. Jo, a jdeme teda za její babičkou, jo. Dobře. Jo, ona je nemocná. A proto potřebuje kukýsky, jasně. Už jsme jenom 4. Hups. Ty lidi maně tady umírají. Jo. Je holka, tak jdem. I know, jasně, že ví jinou cestu k té babičce, takže jdeme doleva. Abych obešla ten strom. Asi. Čekám jenom na tebe. No, ne asi. Ne ty na nás. Ježiš, tak dělej, to je úplně otrava tohoto. Šup. Juž. Dobrý, to slava. Teďka byla taková asi představ, takový to závodiště. Máš takhle tu startovní čáru, jo. Prostě vystřel a musíte běžet. Prostě tak pomalá. Já nevím, a jsem první. Ne, no. Ta holka mě dohání. Protože tak rychle. Vyhrála bys. Ale tady něco je, už je tma. Tady si děláme zastávku. Je táborák. Zapal to. Zapal to. I'm tired of this walking. Wow, ona ušla 100 metrů a je hrozně moc unavená z toho, jak hrozně moc teďko šla. To jsem mluvila já. Aha, no ty no. Ten to by celkem sedělo. No právě. To je fakt, že to by sedělo. Let's take a short break here. No, super. No tak si jdeme tady teda počkat. Zase, že jo? No. A co teď jako? Já nevím. Budeme na sebe koukat. Budeme hrát, nevím. Za mě město. Ono se něco děje. Ono je opravdu velká tma. Překvapí je, když je noc. A najednou v této tmě bychom pej měli jít. Tak jdem, ne? Co se děje? Někdo doslyšel to někdo? Jo. No, všichni jsme doslyšeli, že jo? To byl jak kůň. To byly konské nohy. Něco je v těch lesích. Ups. Že by to byl vlk? Je to vlk! Ta hudba je hustá. To teda. Utíkej! Kam? Nevím. Prostě běž. Dobře, tak běžíme. Ale teda předtím... Předtím to znělo jako konský dupot. Počkej, já sem nemůžem. Ono to možná poběží za náma za chvilku. Až to za náma poběží, tak prostě poběžíme. Ale ty zvuky jsou hustý. Jo, no, hele, už supportuje. Jo. Už je tady. Aha, tak prej dál nemůžem. No, jde to za tím klukem, je to v pohodě. Jo, kluk je mrtvej. My jsme v cajku. A kde je Karkulka? No. To by mě taky zajímalo. On jde za náma. Pamat. Je. No bych se odportoval zase někam jinam. Pozor, Maki. Už tě zabijí. Co teď? Já nevím, jak to dlouho ještě bude. Já taky ne.
Proč nemůže mít nějaký zbraně, že bychom ho něčím flákli, třeba větví? Jo, no, kukýskou. Ale hudba už přestala, tak jdeme se dopředu. Hmm. Takový to teďko, ale... No. Karkula, kde? Ale nevím, stal se z ní vlk. Jo. No, tak to by bylo hodně. Tak ne. Ježíš, tak ale už se vypovídej. Ona je fakt strašně otravná, jak je tak to zpomalená. No jasný, tak běžíme dál. Jo, ne, má se ptá, jestli jsme všichni už no, tady. No, jsme všichni, běžím dál. Neměli jsme jít touto cestou. Ale tam jsou nějaký šutry. Musíme se dostat do bezpečí. No tak běžte za mnou, babička nás čeká. Je příliš pozdě na to, aby jsme někam šli. Vrátíme se domů a zkusíme to zítra. No, asi jo. He will try to eat us again. Bylo hodně dobrý. On nás se pokusí sníst, pokud někam půjdem. Je, tak tam přespíme a zabarikádujem to. A tenhle ten je o hladu. A jo. A Maki je zase ospalá. Máme kukýsky. Jo. Jo, jak je sežerem. Papám. A vždyť mi to nedává ani hápka, tak co? Já jsem to sněd celý. Já taky. A stále zahoby, když nám nedají hápka. To teda. To mám další. Ho. Oh. Jo, jo, nekonečný zdroj. Budem pokračovat prej až ráno. Go to sleep. To se jako mám vrátit? Jo. Mi hrábne. Ale buď v pohodě, aha, to portne možná. Jako fakt. No, dobře. Samozřejmě stále je noc. Jseš tu? Ne. Ne. Tak musíme běžet dál. Jo. Protože je tady někde kejvka. No, právě to je běž tam, jak jsme běželi předtím. Jo, vidím to. Mám 37 hápek. Já 60. Vsadím se, že Karkulce to nic neubíralo. Jsem napsal tady. Prej ne. Co ne? Já nevím, už jsme jenom 3. Jo. A kde je Karkulka? Kde je ta Karkula? Nevím, tečko. Prej, že kde jsme? Cave collapsed. Ona, jo, to zavřelo. A teď si podle mě bude muset vybrat cestu. Když to byl malý čtvereček, kde jsme my byli. Jak se to mohlo zavřít a jak se někde mohlo něco otevřít? Escape cave before collapse. Ok. Jsem mrtvá. Jak to? Ne, jedala bych tu lobby. Ne. Já bych tu lobby vendu. Tak to jsme pěkně v řeti. Ok, lidi, bohužel jsem to zmačka na to lobby, no, co se dá dělat, že jo? Tak to tady ukončíme. A uvidí se podle vás, jestli to dohrajeme nebo ne, takže určitě hoďte like. Podle toho se rozhodem s Vendou, jestli to budeme hrát dál nebo to ne. 1500 lajků. Jinak jo, 1500? Jo. Dobře, to asi nedáme, ale nevadím. A jinak Venda taky už umřel, takže bychom se stejně daleko nedostali. A teď si už budu pamatovat, že musím mít levou dírou. Jo, já jsem tady. Jo, super. Ok lidi, takže se mějte krásně a uvidím se dalšího videjka, takže čus.